Dobrý den, pojďte si vyzkoušet test na hydrataci pokožky. Znáte značku Lactovit? Můžu vám změřit, jestli máte suchou nebo hydratovanou pokožku. A kde? No, Takhle, já vám to přiložím. Máte 25%, to je spíš suchá pokožka, optimálně 40 až 50%. Já vám dám vyzkoušet krém Lacto Urea, která je na suchou až velmi suchou pokožku. Hodně ji hydratuje a regeneruje. Rychle zasychá, nelepí a má takovou jemnou vůni. To je moc pěkné. Nyní máte 92%, takže hydratovaná pokožka. Naše motto je regenerovaná pokožka, mladá pokožka. A ideální je každodenní péče, jak sprchovým gelem, tak potom tělovým mlékem. Ten sprchový gel je na tu hydrataci a tělové mléko obnovuje kožní bariéru. No, tak to bych vyzkoušela, to tělový mléko. Tady máte krém a sprchový gel. Vidíte, a zrovna jsme potřebovali krém, já. Tak super, ideální.